just feeling sorry by my side. We need somebody new. I'm not that same, that little person still in love with you. Say you felt like take me to be free. Ahoj, já řídám do videa. Toto je video z Assassin's Creed 2. A dáme si Games Play a užijte si teď cutscénu. No, ukázku. My name is Desmond Miles. I'm a prisoner of war. A war I never knew existed, waged by two groups I never thought were real. Templars and Assassins. The Animus showed me the truth. The things I've seen, the things I've been. 1,000 years of history flowing through my veins, brought to life by this machine. They're using me to... Tak přeskočil jsem to, protože tohle za prvý můžete se na to kouknout u každého let's playera a tohle mně se nejvíc líbilo. Vůbec nevím, co to znamená. 13, 22, 13, vůbec nechápu. We have to go. Lucy, where have you been? Why did they... Trošku se mi to seká, Now. ale to snad nevadí. Get in. What's with the blood? Are you okay? Look, we have maybe 10 minutes. Maybe. Before they figure out what I've done. If we're not out of here and on the road before then. Wait, we're leaving? Desmond, I promise I'll answer all of your questions. Later. But right now, I need you to just shut up and do what I say. So please, get in the Animus. All right. Tak, já jsem chtěl ještě říct, tohle bude vážně jenom krátký. Uděláme tuhle misi a končíme. Jo, říkáte si. To bude hrozně krátký. Je to takové udělané schválně, jsem si to udělal, protože za první nemám moc času teď. A za druhý chci udělat pak hodinový let's play. Takže se těšte. Za hodinu z toho snad zvládnem hodně. Pardon. Memory matters wound. Teď já bych vybral Desmond. Nekecej. Tohle je porod Desmonda, tak si to užijte. Spingi! Di nuovo! Sì, brava! It is a boy. Oh, my love. Mi dispiace, I was at the bank when they told me. Jsem zpátky, seklo se to a jsme tady. Mrgazo, bitch. Ne.
Utište to někdo, utište to. Fine set of lungs. And what shall we call him, my love? Ezio. Ezio Auditore da Firenze. Get up. Let's go. Tak to by bylo pro dnešek všechno a zatím I'm gonna need čau.